Hornický stav budíš velebený. Hornický stav, to je naše slast, byť postrádal třeba světlo denní. Činí vše jen pro svou drahou vlast. Projevit úctu 34 tragicky zahynulým horníkům a jejich pozůstalým rodinám bylo cílem pietní akce, která se uskutečnila v bývalém areálu dolu Dukla v Šardicích 1. červnovou sobotu. Součástí vzpomínkového odpoledne, které připomínalo 50. výročí tragédie na bývalém dole Dukla, bylo také slavnostní odhalení pomníku. Akci, jejíž náročnou přípravu přerušil nouzový stav České republiky v souvislosti s epidemií koronaviru, zorganizovala obec Šardice ve spolupráci s Hornickým spolkem Jihomoravského lignitového revíru, Hornickým spolkem z Šardic, Hovoran a s bývalým starostou Šardic Miroslavem Gregorovičem. My jsme oslovili rodiny zahynulých horníků. Bylo to zajímavé v tom, že vlastně jsme oslovili 13 obcí a některé větší města nám sdělili, že nám adresy nesmí ze zákona sdělit. Proto jsme oslovili ministerstvo vnitra a ještě se nám do toho připletl koronavirus, takže jsme nevěděli, jestli se dnešní setkání uskuteční a čekali jsme na to rozmělnění toho setkávání, možnosti setkávání a teprve před 14 dny od března na ministerstvo vnitra sdělilo kontakty nebo adresy těch pozůstalých, které jsme oslovili a jsem moc ráda, že skoro 90 pozůstalých po těch hornici se nám ozvali a byli zde dnes tady přítomní. Je to výborné, já už jsem to předpokládal delší dobu a teďka po těch 50 rokách je to dobré, že jsme cosi vymysleli. Jsou rád, že paní starostka nás pozvala a že jsme všichni teda se tady zúčastnili a tady kamarád to zjišťoval, a už je nás tady jenom ale 6 nebo 10, co jsme byli tenkrát v práci. Byla to ostuda, že dosud ten pomníček nebyl vybudovaný. Je to skutečně taková úcta k těm tragicky zahynulým horníkům, kteří neměli žádné důstojné místo a takové uctění té tragédie těch jejich rodin, kteří si ty následky nesou samozřejmě až dosud. Na onen osudný den 9. června 1970, kdy přívalové deště zaplavili důl Dukla, vzpomínal také Miroslav Gregorovič. Tomu život zachránila náhoda, protože si tehdy vyměnil směnu s Josefem Kotáskem z Kyjova. Asi kolem 4:30 dojel můj otec, který jezdil s nákladním autem, dojel dom. Říká, neby se podívat do dědiny, co je tam za boží dopuštění. Tak jsem jel, prakticky dojel jsem ke kostelu. Kostel máme z roku 1286 a není nikde písemná zmínka, že by kostel byl zatopený. Kostel stál zhruba 50 cm vody. Snažil jsem se, že sem dostat, jenomže dědina prakticky byla nepřístupněná, takže jsme procházeli, snažili jsme jít přes kopec, kopec byl taktéž uzavřítý, tak na druhý den jsme došli do práce, v té době jsem dělal zámečníka, tak nás mladších začali fyzicky zdatnější rozdělovat na montáž čerpadel do vrtů, případně do vyhloubených útěkových jám. Já jsem teda pracoval tady za tu budovu vzadu za náma na jámě DV2 jsme spouštěli čerpadlo, protože důlní část, podzemní část byla splně nepřístupná, byla na 100% zatopená, hlavní úvodní dílo bylo postrop zatopený. Když řeknu ten vlastní den jako vzpomínky. Když jsem se potom vracel, tak v kostele se vyklízal mobiliář, tak jsem se tam zastavil pomáhat a kousek od kostela je zastávka, tam čekali ženy, z nich některé už byly vdovy, jeli na nějaké vystoupení do Brna. No a posléze, když se to dalo ve známost, tak se zhromážili tady na Dukle. No a vlastně živě si pamatuju dokonce, jak některá byla oblečená. Některý tady 2-3 dní se trvali bez spaní, některý plakali tady úkol svých manželů, kteří tam zostali. No a když to řekneme, tak to tady bylo řečeno první,
kdo byl nalezený, tak myslím, 4. den byl pan Škráček František. Ten byl nejstarší z těch zahynulých, měl 53 roku. No a poslední byl v půli října. A tento shodou okolností první hlásil by, a tento hlásil schodby 352. Starostka Blažena Gáliová také ocenila všechnu pomoc realizací samotného pomníku a na závěr reportáže poděkovala všem zainteresovaným. Panu inženýru Kouřilovi, panu doktoru Vašůkovi, paní Gajdové, kteří jezdili do Šardic, a samozřejmě bývalému panu starostovi Gregoroviči, kteří s firmou pana Smrčka, kamenistý Smrček, a s firmou Likol jeli do toho kamenolomu, kameny vybrali a pak navrhli i ten text na ten pomník. A pak samozřejmě majitelům současného areálu Dukla, firmě Fides Agro, kteří opravdu zafinancovali veškerou tu výrobu toho kamene, dovoz, a panu Bednaříkovi, to je firma Bauma Sermis, kteří tady nám poskytli to prostranství a udělali ty zemní práce.